Téměř 2,5 milionu korun získala Všeobecná fakultní nemocnice v Praze od magistrátu. Peníze mají zajistit nové přenosné a vysoce odolné přístroje dovozu, které převážejí pacienty v nejkritičtějším stavu. Částku vedení města darovalo z dotačního balíčku pro pražské nemocnice. Praha nemá sice svý vlastní nemocnice, ale na území Prahy je vlastně 6 významných nemocnic, tak se snažíme přispívat, aby vlastně Pražané a pacienti, kteří se zde léčí, měli vlastně cítili tu pomoc a solidaritu Prahy, takže jsem rád, že tohle se podařilo, protože jsou to vlastně věci, které zachraňují lidské životy a o to nám samozřejmě nejvíc jde. Tohle je soubor zdravotnických přístrojů, které jsou určeny pro transport kriticky nemocného pacienta anebo pro případnou resuscitaci. V tom souboru jsou například odsávačka z těch jednodušších, pak je tam plicní ventilátor pro umělé dýchání, řízené dýchání, je tam potom monitor pro monitoraci všech parametrů pacienta, počínaje tlakem, konče třeba kyslíkem a dalšími hodnotami. No a v neposlední řadě je součástí i přístroj pro nepřímou srdeční masáž. Ten umožňuje srdeční masáž i v průběhu transportu, kdy jsou možnosti posádky omezené. Plnohodnotně tak během přepravy funguje i zbytek nově zakoupených přístrojů. Díky tomu zajišťují vyšší bezpečnost pacientovi i lékařské posádce. Máme velkou urologickou kliniku, velkou gynekologicko-porodnickou kliniku, kde se operují složití pacienti, například s velkými nádorovými, vážnými nádorovými onemocněními, a tyto pacienty pak potřebujeme transportovat následně na lůžka intenzivní péče. Všeobecná fakultní nemocnice je v současné době jedním z největších poskytovatelů zdravotních služeb na území Prahy a Středočeského kraje. Jen za rok uskuteční téměř 60 000 hospitalizací a přes 1,5 milionu ambulantních vyšetření. Kristýna Svobodová, Televize Praha.